Tak čahoj, čazdár a nazdár u dalšího dílu nekonečné série ze hry SnowRunner. Nezapomeň dát odběr, like, všechno počítám, všechno potěší. A dáme se hned do úkolu šelma na vzestupu. Podíváme se, kolik máme hodin. Ale já bych možná ještě jako přehodil ten čas, ať z toho něco máte. Jako vždycky. Rozsvítíme světla. A vyrazíme tady pro toho kérovec. Pro já ani nevím, jak to mám jako vyslovit. Kérovce. Tak. To by měl být hned tady za rohem. Vzal jsem si na to pořádný stroj. Ať se tady nestrapním. Naštěstí nějaký auta ještě mám. Takže jak jsem říkal, máme zasekaný auta na ostatních mapách, který nemáme dohraný. A já to prostě stahovat z těch map nebudu. Protože vrátit ty auta do určitých lokalit není zrovna na 5 minut. A o toto aspoň ten gameplay je takový jako napínavější. Prostě nejsou prachy, nejsou auta. Aspoň máte vy na co koukat a čemu se smát. Ale Tatra nezná bratra, ta nikdy nesklame. Odtáhne všechno. Další je to s těma vlekama tady. Já jsem teda objevil, že tady jsou nějaký vleky. Ale furt jsem nenašel to, co bych potřeboval. Nějaký návěs tady dokonce je taky. Jo. Boží, ale ono to je tam někde schovaný, jo. Tak já se tam dostanu. To je dokonce ta lokalita, co jsem zmiňoval tady v jednom videu, že se mi tam úplně nechce, že jsem to jako úmyslně objel. A teď tam jako fakt přímo musím. Říkal jsem si, že tohle video bude krátký. Vypadá to, že úplně krátký nebude. Ale to je nějaký upadlej sud, nebo co to je. Jsou na tom buď to nějaký stromečky, nebo jsou v tom díry. Co myslíte? V tom je doma díra. Má to zhnilo. Zrezlo to. Takže jedeme pro kérovce. Tady do té hromady šrotu. Já si myslím, že já tam budu muset asi couvnout. To nevypadá, že bych se tam úplně otočil. OK, couvnem tam. Ale tam není nějaký překvapení. Tak, couvnem. Ještě jsem si vzal tu Tatru. Nemyslím si, že bych tady jiným autem projel. Ještě na to, že bych odsud něco tahal. Tak. Když se vejdem, v pohodě. Už vidím, že já ho budu muset táhnout možná jako jinudy. Uvidíme. Ale už jsme u něj. Tak pojď. Pojď. Dovez do garáže. Hele, ale ono tam má výjezd na druhou stranu. Já mám obavy, že on je docela široký. Mrkneme do mapy. Když ho vytáhnu tudy, tak tady bychom mohli projet kolem těch stromů. OK, to možná dává smysl. Takže tady netáhnu skrz ten bordel. Vzal jsem si docela dobrý gumy. Tohle vypadá, že docela fungují. Tak dopředu. Trošku dozadu. Dopředu. Vezmeme ho normálně za předek. A vytáhneme ho tam normálně nahoru. Se musím trefit nějak mezi ty stromy. Tak. Takhle. Bych ho možná mohl zapřáhnout. Mohl. Ale myslíte, že mu půjde zapnout motor? Super. Tak jo. OK. Vlastně nebude úplně tak nejhorší. Tady se to zdá i, že tady nějaká cesta jako větá je. Tak si ji zkusím držet. Vezmu dolevo. Yes. Tady vpravo. Si to vytočím teda, jo. Našel jsem se. To je nějaký hrozný kérovec, to je nějaká šlupka. Vypadá spíš jak hromada šrotu. Než jako auto. Uvidíme.
Měli bychom ho dostat asi k dispozici, si myslím. Hlavně nikam nezapadnout. Vypadá to, že ta Tatra bude mít bohaté využití na této mapě. Zatím si vede nejlíp. Tak a tamhle to máme doručit. Všechno s tím zatáčením je na tom trošku jako malinko hůř. Jasně, to víš, že jo? Ty fakt nejsi normální, jo? Já potřeba by ten kerovec stočil ty kola. A teď s ním neprojedu, jo? Já jsem s ním normálně šprajcnutej ve vratech. Asi děláte srandu. No, tak tohle je dobrý. Takový jednoduchý úkol, ale Lempl se nevejde do vrat. Počkej, já ho odstrkám trošku. On se nenechá odstrkat. Taky dobrý. Tak, vezmeme ho takhle. Couvnem. Dělej, couvej. Tak. By to možná mohlo klapnout, možná. Já se ještě zkrátím. No, dobrý, dobrý, jsme projeli. Tak, vidíme ho tamhle. Uvidíme, co nám to přidá. V každém případě potřeba opravit. Tak, máme ho. A je náš. Super. Takže úkol máme splněný. Protože mám furt na tom navijáku. Já ho odpojím. Vyměním ho. Couvnem. Zajedem s ním do garáže. Tím ho opravíme. Dotankujeme ho. Dáme na něj případně nějaký vylepšení rovnou. Že ho tady budeme potřebovat na ty úkoly farmaření. Tak, přesunul do garáže. To jsme moc neopravili teda. Ale je dotankovaný. Hele, mrknem na to. Nějaký kouká motor bychom mu mohli dát. Takže namontovat. Tenhle ten motor rovnou můžeme prodat. Tak. Převodovku tu řešit nebudem. Pneumatiky. Do bahna. Ale jsou tady jako nějaký i lepší. Já bych možná dal tyhle. Vypadají docela v pohodě. Tak, tyhle ty prodáme. Naviják. Máme pokročilej těžký. Tenhle samozřejmě prodáme. Zašetříme každou korunu. Ty jo, hele, a my můžeme dát normálně valníkovou nástavbu. A nebo manipulační jeřáb. To je docela zajímavý. Valníková, minimálně ta valníková nástavba, jako. To se docela hodí, asi bych řekl. Tak jo, můžeme ho vyhodit před garáž. Takže budeme potřebovat s tím pracovat na tom poli nějakým. Takže já si ho tady hodím takhle ke straně. Tak, dáme vyměnit za Tatru. To už je navrčené. Podíváme se, co tady máme dalšího za úkol. Kdybychom třeba udělali nějaký ještě krátkej. Tak, co tu máme? Co něco krátkýho. Tohle je dlouho. To se necháme jindy. Tohle je na dlouho. Tohle je taky na dlouho. Taky na dlouho. Tohle je taky na dlouho. Odkaď co? Ale palivo. Nějaký přívěz s palivem. Mrkneme na těch úkolů. Obnovitelná zásilka. To je dlouho. Ty kráso. Mrkejte na to. Tady něco s kombajnem a tak. Vzorkový pole. No, to z toho mám radost. Pohřešovaný dělníci. Hele. Zajeď k severnímu tunelu. A dovez opravárenský nákladňák. Ten je tady.
Podle všeho. Tak si to vezmem. Uděláme druhý úkol. Tak zajedem tam. Zjistíme, co se tam kde stalo. Když tak to případně sem rovnou přetáhnem. Že přece vám neudělám takovou radost, že bych jako natočil 5minutový video a vypnul to. Když jako záleží, kolik bude like, kolik bude komentářů. Čím víc budete psát komentáře, tím delší videa budou. A čím delší komentář, tím delší video. A já dělám si srandu, ale samozřejmě komentář a like potěší, že? Tak, hele, kam my tady musíme jet? Než to tady zvrhnu. Podíváme se na mapu. Zjistíme, jakou nejlepší trasu. Takže tady pojedeme normálně po té cestě. Tady. A potřebujeme se dostat sem. Tady evidentně žádná cesta úplně není. Takže budeme muset podél kolejí. A co ty ta tře, když ti dám háčku? To moc nepojede, co? To moc nejede. Já totiž mám za to, že úplně nemám všechno vylepšení na tu Tatru. Protože kdybych měl všechno vylepšení, tak ta Tatra jezdí úplně jinak. Takže se tady s tím musím crcat. Tak, tady máme to vrakoviště, tady už jsme byli. Tady je nějaká fabrika. Co to je? Jo, já se asi budu trošku vyhýbat tomu blátu. Trošku to vezmeme jako vždycky bokem. No to po té trávě jezdí nejlíp. Já samozřejmě musím dávat bacha zase na hrbol. Tak. Tady pěkně kolem. Rovně. Hele, tady je taky děura. Se tady nezapíchnu. Tak, super. Tady to můžeme vzít asi napřímo. Tady to vezmeme zkrátku. Tady má nějaký strašáky. Takže nevím, jestli to byla moc velká výhra teda. Tady nějakýmu farmářovi budeme jezdit po poli. Ne. Nebudeme mu kazit záhony. No, projedeme to tady. Tak, jsme u toho kolejiště. Teď to musíme nějak vymyslet, kudy tam. Tady do toho bahna se mi úplně nechce, jak to mám těsně podal těch kolejí. Už asi úplně jednoduchý to nebude ta jízda. Joj. Si mě to stáhne a převrátí. Hele, máme tady další auto. Paráda, a máme tady návěs. Už mám ještě větší radost. On mě to nechce pustit. Tak, dobrý. Tak, pojď. Fáze dokončena. Dovez k opravně opravárenský nákladák. OK. Já bych nejradši zapřáhnul ten návěs, že jo? Ale to bohužel asi úplně nepůjde. Nejde. Jako lepší by bylo, kdyby ten návěs byl zapřažený. Nevadí. Hele, ale přemýšlím, co tady ten vlak? Nic si asi nemůžu vzít, co? To se mi docela hodil. To podle mýho nepůjde. Ne, to vůbec nejde. Nic, tak zapřáhneme to auto. Tak. A ještě budeme muset souvnout. Máme. Napřáhneme ho. To není úplně dobře tam. Tak je tam dobře zasypaný. Já si ho dám nakrátko. Zapne mu motor. Motor je poškozený. Zkusíme ho opravit teda. Jo. Hele, já nemám náhradní kolo. On je úplně bez pneumatik. Palivová nádrž, motor, zavěšení, převodovka, tam už nic nedám. OK. Tak ho ještě dotankujem. Ze zahrádky, jo, on tam má nějaký. Dobrý. Tak to je v pohodě. Tak, už ho můžu nastartovat.
Přece ho nepotáhnu jak nějakou víte co. Tak, potáhnu aspoň takhle. On sice jako nemá pneumatiky, ale to nevadí. Tak, já to tady potřeba přejet na tu druhou stranu. Jestli mě ty koleje pustějí. Jasně. Záchrana střepu. Neumím si představit, kdybych ho měl táhnout bez nastartovaného motoru. Dáme tam háčku. On to pojede aspoň trošku rychlec. No, jako táhnout ho nic moc, ne. Jsem si měl vzít servisní nástavbu. Jo, nemůžu, nemám jako. Když mohl bych servisní nástavbu. Já než ho tam dotáhnu, jak mi dojde palivo. No, bez pneumatik. Nevadí. Tata to odtáhne. Tatarin by se mi sem hodil. Ale to mám taky někde na nějaký mapě. Tak jo, nejkratší cestou. To Tatra ho... No, víš možná. Ne. Máme tam normálně to háčko. To byla taková nejlepší rychlost. Vezmeme to tady tou zkratku. Zrovna musí pršet. Klasika. Musí ještě jen rozbahněný. A budeme mít další auto. Super. Jestli nám teda zůstane. Za chvíli dozvíme. No tam není řidič vevnitř. To je divný. Ale mohli bychom si tady udělat fotečku. Moment. Joj. Počkej, musím se nejdřív rozjet. Na to mu dáme na ten kopec. Uděláme wallpaper. Tak, dáme tam rovnou háčko. A to trochu jede. Tak. Já si ho trošku zkrátím, jestli to půjde. Vezmu to tady na ten kopec. Takhle, tak. To bude ideální fotka. Yes. Tak, dáme si fotorežim. Když budete psát hodně komentářů, tak vám udělám tu stránku s těma wallpaperama, ať si to můžete třeba stáhnout. Tak, udělal fotku. Yes. Tak. Vy. Musím se nejdřív rozjet. A potřeba bych to trošku zkrátit tohle. No, tak teď se mu vůbec nechce. Máme háčko. Joj, neříkej mi, že to nepojede. Až vidím, jak tam má zaseklej ten čumák. Ne, dobrý. No jako nechce se mu moc. Začíná to být docela pakárna. Já to vezmu do té trávy. Dobře, jestli tam dáte na automat. To si moc nepomůžu. Ale. Hele, dáme tam rychlý L-ko s diferákem. Yes. To bude asi nejrozumnější. Hol to prostě nepojede moc rychle. A to je prostě hrozně velký odpor. Nejlepší možnost. Rychlý L-ko, diferák a pojedem furt. To je ještě docela dálka. Říkal jsem si, jak to bude jednoduchý. Ono to tak jednoduše vypadá, vždycky. A pokaždý se něco stane. Přemýšlím, jestli to mám vzít do té trávy. Se mi nechce tím bahnem. Yes.
Taková dobrá taktika. On by neměl prázdný ty gumy, tak odpadá taky vodostlý. No, zkusíme tam dát ten automat. Už jsem tady jako mimo. Ten bordel. Zkusíme tam dát to háčko. To mi fakt připadá, že to spíš jako nejede. No, když? Se to trošku rozjelo. No, po nás je jak kdy. Evidentně ta Tatra opravdu dostává CRS. Hele, ještě tamhle do toho SIčka, už bychom tam měli být. Jestli si dobře pamatuju cestu, teda. Ale fakt to moc nejede tady. To spíš jako řve a nejede. Ty neříkej mi, že to nepojede jako. Nic moc. Schválně napište komentář. Čím byste proto jeli? Jestli byste taky zvolili Tatru? Nebo nějaký jiný auto? Zrovna to, co táhneme, tak je docela těžký. A krom Tatry na mě asi nic jiného nenapadá. Jako když to takhle nemá gumy, že? Tak, už jsme na asfaltu. Není nic moc tam. Tě, ono to nejde ani na tom asfaltu. Co s tím můžu dělat, co chci? Se nerozjede víc. Tak, teď se budeme muset zase tady trefit do té brány. To teda nevím, jak se tam trefím. Ale kam já to mám vůbec do výsk? Opravně, jo. A tady kde, jako? A mě mi neříkejte, to zase vezmu někam jinam. Co to bylo? Pohřešování dělníci? Jo! Yeah. A ona ta opravná je úplně někde jinde. Jo! Yeah. No, tak to mám radost. Tak to moment. To budeme muset tady naplánovat. Takhle, tudy a tudy. No, tak to se s tím ještě docela projedeme, jako. Tak to jsem úplně nevychytal. Já jsem říkal, vždycky se něco stane. Vždycky lample jde nudy, nebo něco zmota. Vždycky to normálně s lamplem. Tak to bude jízda. Ani jsem se nepodíval, kolik je za to odměna. Počkej, to fakt pojedu tady tím bahnem. Jo. No nic no. Tak tady jenom kousek a pak už je to po asfaltu. Přemýšlím, jestli jsem to neměl vzít tou slunečnici. To je fakt za trest. Už mohl jsem to u té garáže nejdřív opravit. Mě nenapadlo. Joj. Hele, a víte co? Já to udělám jinak. Já to opravím. Vezmu si tady ze skladiště nějaký auto. Počkej, ale nějaký pořádný, abych tam nezapadl. Počkej, Royal, to ne. Pajstar, ale Pajstar bývá docela dobrý, přizpůsobit. Pneumatiky potřebuji 100% do bahna. Takže koupíme tyhle. A deferák, uzamykatelný, ten tam je, takže bychom měli zvládnout. A dáme tam, co tam dáme? Nádrž ne, servisní nástavba.
5 náhradních kol, nějaký součástky a palivová nádrž. To by šlo. Takže dáme to tam. Že se páme převodovka. Dáme zvýšený. Už nám zbyly nějaký prachy. Naviják. A ten už prachy nemáme. Rezervní kolo. My jsme ještě mohli koupit. Už je to servisní auto. Tak. Dojedem tam. A má to opravím, protože to bychom tam fakt jeli týden. Přijde mi to docela logický. My jsme se fakt s tím zbytečně tady tahali, jak dítě s hračkou. Pokud to tady nepřevrátím zrovna tohle. Tak. Ale ono to auto. Uvidíme, jak si tady poradí. Já bych možná vyměnil tu Tatru. Že ten Pajstar pojede určitě líp. Tak. Opravit. 5 kol. Zavěšení, převodovka. Ještě mi 20 kusů zbylo. Dáme mu ještě z rezervního kola jedno. Já si myslím, že ho asi odtáhneme tímhle. Já si tady dám ještě vyměnit Tatru. Ne, teď vypnu motor. Vezmu si tady toho Pajstára. Zapřáhnu za sebe tenhle ten vrak. A jedem. Teď mi odtlačí tu Tatru. To se mi snad jenom zdá. Ne, já to nemůžu mít v klidu prostě. To se vždycky něco musí stát. Tak, vezmeme to tady takhle. A vyhneme se tý Tatře. OK, to docela jde. Hele, už to dokonce jde líp. Už mě to tlačí. Tak. No my máme do bahna, ale že by se tomu zrovna dvakrát chtělo. Se taky říct nedá. Ale furt je to lepší. Než to, co to bylo. Máme tam Elko s diferákem, ale on to bude hodně pomalý. To je nic. Tak. Začínám trošku jako přemýšlet, jestli jsem udělal dobře. Že pojedeme tímhletím. Já snad jo, už se to rozjíždí. Ještě bude to bláto. Yes. Dobrý. Co se s tím pere? Oj. No, pojď. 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 Tak. Já nechápu, proč mám průjezdný bod nastavený dáme někam mezi stromy do lesa. To fakt můžu mít jenom já. Ok, jsou couvnou. Přece nepojedu dáme tudy, ne? Zbláznili. Dobrý. Jsem smazal. Tak, pojedem tudy. Joj! Tak, špalic. Tak, AVDčko nepotřebuju. A dám si ho na kratší. Tak. Dobrý. Teď to tady rozhýcujem. Poletí vzduchem. Já nechápu, proč mu řadí, nebo co tam dělá. Přijde mi, že mě spíš jako brzdí. Víc, co tam má za převodovku. Tak, lesíčko, dáme bez újmy, můžu maximálně tak snížit spotřebu, ale rychlost nemoc neuvědním. S tím jsem se taky setkal, že prostě jako normálně to auto, pokud má jako blbou převodovku, tak vás prostě omezuje a můžete mít auto, jaký chcete. Prostě se rychlejc nepojede. No tady máme čerpačku, tu úplně nepotřebuju, spíš bych potřeba doplnit ty náhradní díly. Tak.
Takový slušnej vejlet. Můžeme tady se kochat krajinkou. Tak. Já jsem mu vypnul motor. Byla chyba. A co když mu ten motor vypnu? Nepojede to rychlejc? Asi ne, co? Že bych si ho jenom jako táhnul za sebe. To nemá moc vliv. Já bych řekl spíš, že mě to tady zpomalilo. A co? Já bych si jenom pomohl jako na rozjezd. No. To vypadá, že je to trošku jako rychlejší. Asi jo? Tak mu pomůžeme jenom do kopce. Yes. A moc daleko už nám nezbývá. No, není to úžasná krajina. Západ, slunce, nebo to je východ a taková mlha. Těžko říct. Já jenom vidím, že to auto, co táhnu, tak je zase úplně rozsekaný na hadr. A možná jsem si tu servisní nástavbu měl dřív doplnit. Ale zase jsem někde viděl úkol, který mi jako zpřístupní dílnu. Musíme hodně koukat po okolí, aby jsme tady nepřehlídli nějaký vylepšení. Taky docela důležitý. Má nějaký přívěs. My furt nemáme tu prodejnu přívěsu. Kuchací jízda. Já jsem myslel, že se to zase zastaví do toho kopce, ale je dobrý. Nakonec je to v cajku. A ten asfalt je tady docela prýma. Se aspoň dá dobře jezdit. Tady bych to mohl vzít zkrátku. O kolik si to zkrátím? O dost, co? Tak co, vezmeme to zkrátku? Mohli bysme. Tady to prostě normálně seknu. Normálně sem. A sem. Moment. Jsem úplně nevymyslel. Tak. Dobrý. Jdem do toho. Tady bude trošku hub. Malinko. Tak. Tam přeskočíme. Rozsvítíme světla. Co by kamenem dohodil. Zapne mu motor. Nám aspoň pomůže. Tak, až to celý objíždět. Jenom tady vidím takový trošku jako větší hupánek. Jo, takový příkop. Takový příkop. Špatně. Tak, okolo. Yes. Yes, tady takhle to objedem. Tam by mě to určitě 100% namotalo. Ne, ne. Do prčic. Dobrý. Tak. Ze zkratky zase je, víte co. Ach jo. Nic, vezmem tu Tatru. Můžeme si s ní pomoct. A teď co s tím tady? Nejdřív jednak to musím nějak přejet na tu druhou stranu. Já bych to možná vzal tudy. Zprava. Převrátil bych to. A já to potřebuji převrátit a vytáhnout. Tak. Takhle. To bude docela těžký. Tak to jsem přesně věděl, že se mi to takhle začne kroutit. Nesmyslně. Takže co unem?
Já bych ho možná vzal za ten zadek. Takhle. A škubnul bych s ním. Tak, takhle. Yes. Lempl. Mistr v převracení. Tak, teď se tady otočím. Ale vám přesunu čas. Tak. A můžeme pokračovat. Tohle si tady radši nechám. Všimněte si, už zase přemysťujeme auta po mapě. Takže, to už by byla další mapa, kde máme rozházený auta. Nesmí být další. Tak, tady to vyjedu. A teď musím přetáhnout tamhle toho. No, dobrý, no. Tak teď musím nějak couvnout. Ale se nesmím převrátit. Tak, dobrý. Yes, máme ho. Já mu zapnu motor. Přitáhnu si ho. Došlo mu palivo, prej. To mám radost. Ach jo. Servisní zahrádka. Já to potřebuji natankovat ale do toho druhýho. Proč zrovna mu dojde nafta? Nejmín vhodnou chvíli. Dotankovat. Já to potřebuji dostat ale do toho druhého. Dáme do toho. Už to zase nejde. Chápete to? Dobrý. Tak já couvnu ještě. Už musí dotankovat, ne přece. No. Ale ne odsuď. Ze servisní nástavby. Tak, super. Teď ho nastartujeme. Bez převrácení ho vytáhneme nahoru. Tak. Vezva. Yes. Tak, už nám moc nezbývá. Tam zase jedem. Jo, aha, tady musíme vzít druhou zkratku. To jestli ta zkratka bude záživná jak tady ta, tak to bude ještě zajímavé. No, tady jsou nějaký kupce. Vezmeme to přes ně. Teď by zase byla nuda. Tak, a já potřebuji jako napříč. Bych to zase nepřevrátil. Přesně takhle. No, už to vypadalo, že zase to zase půjde na boudu. Tak, dobrý. Dobrý. Vypadá dobře. Jo. Ještě chlup. Chvilka napětí. Yes. Jsme tady na těch kolejích. Oni to normálně po kolejích. Ty, já vždycky mám strach z těch kolejí, jak tam najíždím. Oni to převrátí. No, tohle taky není úplně dobrý. Třeba spíš jako na druhou stranu. Tak, tak, ej. No, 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 jo, to je dobrý tohle. Tak. No, nejde normálně po kolejích to. Krásně kopíruje, ne, ty kole. A tady jsou nějaký ty betonové špalky. Já se potřebuju vyhnout. Já nejsem úplně jistý, jestli bych se tam vytočil. Tak. Cajk. Ta značka možná spadne, ale zůstala tam. Vypne mu motor. Už úplně nepotřebuju. Píš jako hromada kraválu, tady si budeme muset pomoct. Ne? Yes, a budeme mít další hotový úkol. No. A jsme tu. A jsme tady. Zůstane nám to auto. Nebo ho odevzdáme, jakože o něj přijdeme.
Tak o tohle jsme přišli. Takže díly pryč, palivo pryč, gumy pryč. Tak jo. OK. Tady toho moc splněnýho nemáme, co? Oprava výtahu prej. Tyjo, já už vidím ty úkoly, jak je mi úplně zle. Hele nic, já jsem rád, že koukáte, vydobíráte, lajkujete a zdar u dalšího videa. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.